Pokud se vám něco nezdá nebo se jedná o závadu, pečlivě ji do protokolu zaneste. Popište ji do nejmenších podrobností, aby posléze nedošlo k případným rozporům. Protokol si nechte vždy podepsat i druhou stranou. Předání nemovitosti. Nemovitost můžete předat v několika fázích. Při podpisu kupní smlouvy, při podání návrhu na vklad, po přepisu na nového vlastníka, anebo kdykoliv jindy, pokud se všichni dohodnete. Pokud se bavíme o bezpečnosti, doporučuji vždy až po samotném přepisu na nového vlastníka. Máte jistotu, že vše proběhlo v pořádku a nebude docházet k žádnému prodlužování. Při samotném aktu je dobré mít i předávací protokol, ve kterém zaznamenáte veškeré stavy měřičů, předaný nábytek, veškeré vybavení, tak i případné nejasnosti či vady. Pokud se vám něco nezdá nebo se jedná o závadu, pečlivě ji do protokolu zaneste. Popište ji do nejmenších podrobností, aby posléze nedošlo k případným rozporům. Protokol si nechte vždy podepsat i druhou stranou. Přepis energií. Vyhotovte si všechny potřebné formuláře pro přepis plynu, elektřiny, vody i internetu. Buď můžete využít plné moci, nebo se můžete společně na přepisu podílet. V dnešní době by většinu služeb mělo jít přepsat i elektronicky, popřípadě po telefonu. Daňové přiznání. V momentě, kdy vás katastrální úřad přepíše jako vlastníka, máte 3 měsíce od začátku následujícího měsíce na vyhotovení a zaplacení daně z nabytí nemovitých věcí. Jedná se o 4% z kupní či odhadní ceny. Využít můžete znalce, který vám posudek pro finanční úřad udělá. V některých případech, hlavně u bytů, jde využít i tzv. Směrné hodnoty. Tu si dle pokynů finančního úřadu můžete sami vygenerovat na jejich webových stránkách. Je to zdarma a pokud má z minulosti úřad vlastní data ke srovnání, nemusí po vás chtít klasický placený posudek.